Svět je komplikované místo plné komplikovaných věcí a ještě komplikovanějších konspiračních teorií. Ty jsou sice velmi různorodé, ale mají tři věci společné. Nic se neděje náhodou, zdání klame a všechno souvisí se vším. A abyste se v tomhle komplikovaném světě konspiračních teorií vyznali, tak od toho jsem tady já, Honza Palička, Marek Korej se tady se mnou a společně otevíráme další akta I. Nazdar Marku. Ahoj Honzo. A čau všem konspirátorům. Co bude naše dnešní téma? Dneska jsme si, Honzo, připravili pro diváky posluchače téma klubu 27, což je takový záhadný a záhadami opředený klub slavných hudebníků, Není to žádné místo, kam jste se mohli podívat, jako třeba klub 54, kam se teda už taky nemůžete podívat, protože je zrušený, ale bylo to fyzický klub, tohle to je takový pomyslný klub. Tohle je klub, kde právě fyzično odchází. A tohle je klub, když fyzično odchází. To jsou, to jsou hudebníci, stane, kteří se zemřete. nějakým způsobem buď sami zabili, nebo byli zabiti ve věku 27 let a proto jim náleží místo v tomto v této poměrně úzké společnosti legendárních. Společnost docela široká nota o které se byla dneska, je spíš ne. úzká protože aby chceme, to nemělo 4 hodiny chceme předejít tomu aby to nemělo jako speciál o JFK aby to nemělo přes hodinu a půl Říkali jsme si s Markem, že se pokusíme to udělat kratší, nicméně tady v tomhle podcastu jsme si ověřili postulát, že v životě jsou jenom tři věci jisté, a to jsou daně, smrt a to, že tohle neumíme udělat krátký. Takže ne. se o to znova pokusíme. Předem se asi omlouváme na to, že zase selžem, ale předpokládám, že už jste si na to za těch asi pět epizod nebo čtyři, nebo kolik jsme jich dali ven zvykli. Takže přejdeme rovnou ke konspiračním aktualitám naší oblíbené úvodní sekvenci a máme tady. První pro Marka teda snad tady je. Jo, začínám, super. Takže Začínáš. CBC, kanadská, kanadský veřejnoprávní uh, médium CBC se stěžovalo, protože Elon Musk na Twitteru, stejně jako u ostatních médií, začal zveřejňovat takovou tu noticku pod uh, profil, uh, profilovým jménem, kde říká, zkolika, nebo ne. zda si, zda si uh, vládou vlastněné nebo financované médium a nebo ne. Ono do dneška, nebo do to tam bylo jenom takových těch čínských a ruských. A teď to udali pro všechny. Takže tomu jako spousta lidí tleskala, a tuším, jako, že, dali, že to je super. Ano, a teď, a tuším, to že dali da, teď to začali dávat i na ty normální 70 a... to není super. pro to, aby tam dali tu notickou je 70% a CBC si stěžovalo Elonu Muskovi, že to teda ne, my nemáme 70, tak se Elon Musk podíval do nějakých jejich interních dokumentů, zjistil, že to je 69. A napsal to tam. Tak jim tam napsal, že jsou vlastně 60, nebo financování 69%, tedy vládou. Pojďme na tu druhou. Pojďme na tu druhou. Máme a tady, tady máme tady člověka, člověka který a... už byl v jednom našem dílu a to konkrétně v tom předchozím. Je to takové známé jméno, protože my jsme no. minule Posluchači řešili Kennedyho Kennedyho rodinu a řešili jsme Johna Fitzgeralda Kennedyho a jeho bratra Roberta. A tady máme Roberta F Kennedyho, což je syn Roberta a tím pádem synovec JFK 35. prezidenta USA. Ano, jestli tady můžu mám, ukázat tady máme zbytky? Ze zbyt zbytek tří čtvrtin hlavy jeho strýce. No a co dělá tento pán? Robert F. Kennedy, ten toho dělá hodně. Já začnu tím, co dělal. On je poměrně známý právník, věnuje se nebo věnoval se životnímu prostředí jeho záchraně, což je hezké. nepochybně hezké. A jeho druhá větev aktivit spočívá v tom, že se věnuje taky vakcínám. Jejky. <laughs> Což je někdy hezké, někdy méně a on už to dělá desetiletí, takže věnoval se výzkumu autismu u dětí, u těch klasičtějších vakcín, řekněme, ale když přišel covid, tak přesedlal samozřejmě na uh, nějaký aktivismus ohledně covidových vakcín. No a teďka se rozhodl v 69 letech, že se pokusí kandidovat na amerického prezidenta. Robert F. Kennedy je demokrat, takže vyzve Joe Bidena v primárkách demokratů. A ještě jedna taková zajímavostka. Vyšel první průzkum a v tom průzkumu, který se dělal jenom mezi voliči Joe Bidena, tak má 14%, což není úplně, není úplně, bl bl úplně blbý. <laughs> Takže si myslím, že pokud vás bavila kandidatura Donalda Trumpa jako před osmi, nebo před kolika to je, před sedmi a respektive třemi lety, tak jako Robert F. Kennedy. No, to bude jiná zábava. <laughs> <laughs> Takže... Rozhodně má... doporučuji sledovat. Tady, ti, co se nedívají, je opět apel na to, ať se na tento podcast díváte v jeho videoformě, protože je to mnohem lepší, je to pestré na rekvizity. Například teď tady Marek demonstroval vz... vakcínku. vakcínku Roberta F. Kennedyho. Já tady mám taky nějaký konspirační novinky. A tohle jste je spíš taková, jako taky, já tím volně navážu taky na Kennedyovské téma. Je to spíš takový méčko, kde člověk píše, že pracuje v McDonaldu a že měli kartičky, které dávali zákazníkům, kterým nějak pokazali jejich objednávku, a ta kartička byl voucher na Big Mac. A že teď se to změnilo a místo těch kartiček mají takový speciální mince, který přesně dávají, že si je můžeš změnit za Big Mac, protože je 50 let výročí od uvedení tohoto z toho hamburgeru v Mekáči na trh. A ten člověk který píše, nejsem uh, ekonomický expert, je to taková hloupá otázka, ale když naše peníze, myšlo americký dolar, už nemají žádnou hodnotu a tiskneme se, je, jak uznáme za vhodné a zbavili jsme se zlatého standardu, zatímco tyto mince jsou v McDonaldu kryté Big Macem, <laughs> nedělá to z nich stabilnější měnu než z dolaru? My jsme si to tady s Markem schrnuli, že tohle je ekonomický take tak špatný, až je vlastně skvělý. Je tak špatný, že vlastně takhle, ještě není úplně nejhorší. Třeba to, co dělají ve Venezuele, já myslím, že tam by ten Big Mac coin mohli adoptovat. No a abych navázal na toho JFK, tak kdyby JFK chtěl rozbít hamburgerový standard, tak ho určitě taky zastřelej. A zastřelí ho Ronald McDonald, což je takový ten clown. A pokud by chtěl rozbít hamburgerový standard, tak by si to zasloužil. A teď tady mám další takovou rychlost. Poslanec Marek Benda kouřil na palubě vládního speciálu Kapitál pohrozil nouzovým předstáním nad Kambodžou. Tím, bych jenom chtěl říct, že pokud jste byli na dovolené v Kambodži nebo Větnamu a pozorovali jste tam chemtrails, tak to nebyly chemtrails, ale letadlo s Markem Bendou. A neměl on ICOS? Měl, ale to jsou takový detaily, detaily. které se tady nebude, nebude se nebudeme. A teď tady mám ještě jednu věc, o které už jsme tady taky v konspiračních aktualitách mluvili. Je to pozoruhodná skupina lidí, kteří si říkají legitimní vlastníci Česk le legitimní věřitelé České republiky. A jsou to lidé, kteří tvrdí, že Československo nezaniklo a Česká republika je jenom. Korporací v britském obchodním rejstříku. Já jsem to tady měl, že to na mě někdy vyskočilo. Myslel jsem si, že je to nějaká jako jednorázovka, ale není. Ne, ne. Ono to jede furt a jede to jako ve velkém. A paní Věra napsala: Pravda je taková, že jsme stále Československo. Vše okolo je naprostý podvod na lidi. Podvodná Česká republika neexistuje. Je jen korporací z britského rejstříku. Všechny daně vám krade tato korporace a platí z nich své loutky. Pravda je taková, pravda je taková, zdá se být oblíbenou frází paní Very, že Československo mohlo být rozpuštěno jedině pouze referendem a to nikdo nechtěl. Navíc, na všech zákonech musel být podpis legitimního prezidenta Československa a ten po smrti pana Gustáva Husáka neexistoval. Havel byl nastrčenec CIA. Asi CIA, ale píše to, píše to CIA a jej. Takže vše od revoluce, co podepsal, je protiústavní a pozor, trrr, tss, včetně ústavy. Všechno je proti ústavní, včetně ústavy. Jasně. Nemám, co bych dodal, ale paní Věra, paní, Věra, ještě dodává, v platnosti je ta původní československá z vůle lidu, Československa, které stále žije a víc a víc se nás probouzí ze lži a ví to. Tak to vám pěkný. gratuluju, že a to Ty lidi žijou v takový verzi Truman Show. Tady žijou ještě pan Vladimír, našel svou starou vojenskou knížku, kde píše, že každý, kdo vlastní vojenskou knížku vojáka Československé lidové armády v záloze, může identifikovat kohokoliv ze svých československých spoluobčanů, tedy i ty, kteří se vydávají za občany korporací Česká republika a Slovenská republika. Je to jediný doklad s fotografií ve spojení s rodným listem, se schopni vyfakovat všechny rádovy fízly, soudce, státní zástupce, exekutory, insolvenční správce, hygieniky, Rajchla, Hamplovo a dokonce i banky a pojišťovny. Takže starší generace, pokud máte vojenskou knížku a jste debilní, tak tady podle tady pana máte šanci. máte šanci. A je to sdílený komentář od Jana Macháčka, což je předseda nebo nějaká vůdčí osobnost. To už se taky zmínil, ne? Je to vůdčí osobnost tady tohohle z toho, nevím, hnutí, ale to je fakt spíš jako hnutí mysli uh, legitimních věřitelů České republiky. A pan Jan Macháček je chodou okolností v celostátním pátrání, protože nenastoupil na ústavní léčbu. To jsou náhody. Kdo by to Ale byl čekal, že to neplatí, Takže ústavní léčba taky neplatí. Taky neplatí. Přesně tak. Tak. To by byly konspirační novinky. A já ještě k tomu rychlou je, Tak ještě, rychlo, ještě necháme tady. Oni jsou na to skvělý videa na, Twitteru. Na, na, pan, pátračku, na videa na Twitteru, kdy přesně tyhle ty legitimní věřitelé jezdí třeba po dálnici. Bylo video A nechtějí platit, nechtějí platit dálniční známku. Který nezaplatil další korporace. Nadával tam dvě minuty policajtům, aby pak odjel a málem se rozbrečel, když odjel. Tak já tady rovnou přepnu na klub 27. A ještě předtím jste si mohli všimnout, máme tady uh, hudební tématickou vsuvku v našich rekvizitách a je to deska Dalibora Jandy, který je taky členem klubu 27, ale tam se to číslo netýká to je... úmrtí, protože je mu asi 70, ale 20, se týká 27, i, má rozměrů. 27 má někde jinde. Takže asi gratulujeme. No to a určitě gratulujeme. Já to tady dám jenom takhle, ať se nemusíte furt dívat na Dalibora Jandu a můžete se dívat jenom na nás, kteří 27 nemáme. Už nám 27 bylo, takže nejsme členy ani toho klubu, ale snad vám aspoň řekneme něco zajímavého. A o, někom už, jiném o někom a o někom jiném, ten klub 27 má se za to, že se to začalo tak jako formovat. Ty informace, že to existuje v 60. letech, kdy nám zemřeli hned čtyři slavné osobnosti, hudebníci, během dvou let, k tomu se dostanu. Ale dokonce Česká Wikipedie jako prvního člena klubu 27 uvádí tady toho z toho pána, kterého nejspíš nepoznáváte. Já jsem o něm taky předtím neslyšel, protože nejsem vzdělán v klasické hudbě. A tento muž je, prosím, pěkně Josef Slavík, český houslista a skladatel z 19. století, přezdívaný též český Paganíny, který ze záhadných okolností zemřel právě ve věku 27 let, už v roce 1833. Nicméně ty okolnosti jsou záhadný asi jen tím, že v roce 1833 nebyla medicína úplně tak jako na výši a i když jim tam někdo pošel, tak se jako Nebo pan, pan farář si nad tím udělal křížek, řekl, že je to smutný a šlo se o toho dál. A uh, tady pan Slavík, houslista, byl nejspíš, uh, má se za to, že přechodil chřipku, ale takovou tu jako tu nefejkovou, prostě takovou tu jako fakt jako tvrdou chřipku a nenapadlo ho nic lepší než oslavit to koncertním turné a hned na první zastávce v Pešti vyhasl. Jejde. Takže to by byl uh, Vlastně teď můžeme říct, že klub 27 založil již v 19. století český houslista. Což je hezký. Uh, Slavík, po kterém se nejmenuje soutěž Zlatý Slavík, protože neuměl zpívat. Uměl jenom hrát na housle, ale prý moc pěkně. Ale, ale ještě po Josefu Slavíkovi, tu máme jednu osobnost, která patří do klubu 27. Je o 100 let mladší než Josef Slavík a je to Robert Johnson. Což je... Uh, blůzový muzikant černošský, který navzdory tomu, že o něm nevíme skoro nic, kromě toho, kdy se narodil a kdy zemřel, o něm toho víme hrozně málo. Zanechal po sobě jenom 29 písniček, který nahrál během pěti dní nikdy před, a nikdy potom nebyl ve studiu. A navzdory tomu je považovaný časopis Rolling Stone ho zařadil na pátý místo v seznamu nejlegendárnějších kytaristů světa. A je to jméno, který vlastně všechny ty generace Bluesových, rockových, rock'n'rollových zpěváků uvádí jako velkou inspiraci. Třeba Keith Richards, nebo ty jako 60 70 ale i ty modernější, i prostě lidi jako z Led Zeppelin, Jimmy Page, říkají, že prostě je tady uh, Robert Johnson hrozně ovlivnil. A uh, Robert Johnson tedy uh, zemřel, a vlastně ani o té jeho smrti se nic nevědělo. Věděl se, že zemřel. Neproběhlo to nikdy žádnýma média. A kdy zemřel, to se ví? Jo, zemřel v 30. letech 20. století. Nemám tady to datum, jsem se ho zapomněl napsat, ale 30. léta. 30 let potom, v 60. letech, muzikolog, který se jmenoval Dean Wardlow, začal pátrat teda po tom, kdo nahrál ty skvělé bluesové písničky, které všichni přehrávají a inspirují se jima. Zjistil teda, jako, že to byl Robert Johnson, pátral potom, kdo to je a dopátral si jeho úmrtního listu, kde začíná prostor pro spekulace, protože tam nebyla stanovená příčina úmrtí a ani nebyla provedená pitva. Není to zas tak záhadný, protože to byl Černoch v Americe 30. na jihu ve 30. letech, kdy jejich situace nebyla nejrůžovější řekněme to asi takto kulantně. Byla černá poměrně. Byla poměrně černá, dokonce na tom úmrtním listu je z druhé strany přípis nějakého majitele plantáže, který tam prostě vlastně říká, jako, že ano, tento negr přišel na mou plantáž s tím, že zde bude sbírat bavlnu, mých toto hrál na banjo a pak umřel, tak jsem ho zakopal. Mm -hmm. A je hold, bohužel taková byla doba. A předpokládá se, že nejspíš ho zabil prostý fakt, že trpěl syfilidou, prostý fakt. Je to, je, to, je, to, je to blbý, ale poměrně přímočarý. Plus mu předtím podle nějakých svědectví měly být diagnostikovány též poměrně jako pokročilý žaludeční vředy, což nijak neřešil, takže je možný, že mu krom toho teda jako i prasknul žaludeční vřed, což by ho zabilo. Nicméně tím, že se nezachovalo nic moc objektivního, tak vznikly různé spekulace, které se šíří, a ty říkají, že třeba Robert Johnson měl být otráven a měl být otráven manželem nějaké ženy, ze kterou měl poměr, který mu měl do visky nalít strychnin. Hmm. Uh, Problém se strychninem je ten, že strychnin je poměrně dost jako aromatická věc a i když to jako jednak jedný smícháš z visky, tak to furt smrdí, jak ten strychnin. to bylo jedno. Možná, možná se A řekl, na strychnin se jezdilo ještě Tour de France před půl Možná se řekl, jo, a co, máme nějakou dobrou rašelinku, ochutnáme a ochutnal naposled. Zároveň ten incident, kdy mu měla být podána ta visky v nějakém baru, byl asi čtyři dny předtím, než zemřel, kdy teda potom ty čtyři dny měl zvracet krev a měl mu být blbě, což by, to trošku, by se dost flákal. Teda. Což by trochu odpovídalo k tomu, že mu prasknul žaludeční vřet. Hmm. A pak je tady taky teorie, že kromě strychninu ho měl někdo otrávit naftalínem z rozpuštěných kuliček proti molům, což bylo populární styl vraždění na bavlníkových plantážích. Je, takový, což mi přijde, takových teorií kolem jeho smrti, že už mi, i mě. Což mi přijde borderline rasistický. Vzhledem jako, k tomu, že to byl černo, který na té plantáži zemřel, tak ho takhle jako poslat, zprovodit ze světa tímto stylem. A dokonce jiný muzikolog jménem Robert McCormick tvrdí, že toho muže, který měl Roberta Johnsona otrávit, i našel a ten se mu přiznal, ale nikdy neřekl, kdo to byl. Takže to podle mě byl spíš jako muzikolog, který asi jako neměl moc jako kvalitní publikační činnost, tak a tam chtěl, alespoň to jako chtěl tam dát nějaký příběh. Jasně. A zajímavý na tom tak je, že do nevíme, kde je Robert Johnson pochovaný, protože byl to prostě Černov bez nějakých jako všeho všude lidských práv. Takže vlastně ho... nevíme nic. On no, to byl takový jako tulák, který přišel tady prostě do toho místa, kde zemřel, s tím, že tam měl nějaký jako bratrance nebo příbuzní nebo kamarády na té plantáži, že tam jako s bude bydle, bude tam je pracovat, tam bude hrát a umřel. Takže jako jediný, co majitel plantáže udělal, že nechal stlout z hrubých prken nějakou rakev a někde ho zakopal hmm. a neví se kde. A ještě poslední zajímavost o Robertu Johnsonovi je, že on už za života rád tvrdil, že talent má od ďábla. takže náboženští konspirátoři tam mají další moment, ale uh, přiznejme si, že to asi říkal, protože chtěl být trošku víc zajímavý, než byl. A teď už teda asi přejdeme na ty mainstreamový, na, ty mainstreamový, na lidi, který budete znát, ale tak snad jsme vás aspoň obohatili o člověka o dva další, o dva další českého a afroamerického. A teď tady máme tohoto fešáka, kterého možná z téhle tý, fotky nepoznáte. Je to Brian Jones, ale spíš ho poznáte z fotky číslo dvě, kde je se svými kamarády. A v kamarádech asi správně poznáte Charlieho Vodce, Keitha Richardse a Mika Jagra, protože Brian Jones nebyl nikdo jiný než zakládající člen Rolling a svého Stoves. času i kapelník, asi nejslavnější kapely světa Rolling Stones. A pro mě já ještě jednu vsuvku, než se rozjedeš so s Brianem Jonesem, so než, než, zapluješ do hlubin jeho příštího smrti. smrti. Ano. Když se podíváme na ty orig, Origo členy klubu 27, kam se v podstatě nejčastěji řadí tito Brian Jones, Jimi Hendrix, Janis Joplin, Jim Morrison a Kurt Cobain tak, a Amy Winehouse teda, tak tito členové klubu mají jméno nebo příjmení začínající na J, akorát to teda kazí Kurt Cobain. J – ale Jurt Jobain. – Jurt Jobain, jasně. Ale i Amy Winehouse, její druhý jméno je Jade, taková jenom… – Jamie. Jako, <laughs> do, do you know? – Jamie Winehouse. – Amy, Jade, Winehouse, no. Dobrý, zpátky k Brianu jo, Ale Tohle je taková to faktická, já dám faktickou vsuvku, než se pustíme na Briana. Lidi jsou fascinovaní jako hodně věcma, jednou z nich je smrt a druhou je hledání nějakých spojitostí ve věcech, které žádnou nemají. Takže když vám zemře dost slavných lidí, a z toho čtyři v období dvou let, v 27 letech, tak tomu přikládáte váhu. jistou signifikantní váhu. váhu. Dokonce tady uh, životopisec Kurta Kobejna a Jimmyho Hendrixe Robert Cross píše, že počet hudebníků, kteří zemřeli v 27, stojí v skutku za povšimnutí. Lidé statisticky umírají v každém věku, u hudebníků, kteří zemřeli v 27, však křivka grafu vykazuje ostrý nárůst úmrtnosti. Akorát, že ne. Protože je to životopisec, není to statistik, což není, psát což není skoro příběhy. nikdo, umí psát hezký příběhy, ale ta statistika, jestli jste tím někdy byli konfrontováni, třeba pokud jste studovali v OŠE, kde je to, myslím, semestr povinný a všichni lidi to svorně nenávidí a nechápou, tak nejspíš už vám dochází, že to není tak lehké. A bylo to předmětem několika studií, dokonce i vědecká studie v roce 2011 byla publikována v British Medical Journal co vyvraceli, že to nikterak statisticky signifikantní není, že v podstatě jako ten samý údaj můžeme zjistit u celebrit ve věku 25 nebo 32 let, přičemž teda v pomyslném klubu 32 <laughs> byl třeba Keith Moon, bubeník z The Who, nebo John Bonham pro změnu bubeník z Led Zeppelin. A jediný, co je prokazatelný, je jako vyšší pravděpodobnost, že Zemřeš dřív než v průměrném věku dožití, pokud jsi celebrita, protože tak trochu jako žiješ... Máš třeba lepší nároč... přístup k drogám, má, že jo? Máš lepší přístup k drogám, že jsi trošku náročnější život než běžný smrtelník, který si ve své práci od 9 do 5 asi ano, nepřijde ne... jako na moc rizikových faktorů. Takže Já... jsme to vyvrátili, ale je to hezký, hezky se to spojuje. Já jsem si tady ještě vypsal. Si představíme si třeba aspoň osudy několika talentovaných lidí, kteří Přesně. od nás odešli příliš brzy. Já jsem si ještě tady vypsal přesně, jak si řekl klub 32, tak několik dalších, kteří umřeli těsně před nebo těsně po. Tak třeba nedávno Avicii. Tomu bylo 29, ne? bylo 28. 28. Neslim, známý americký kytarista Tim Buckley, uh -huh. který umřel v 60 taky, a tomu bylo taky 28. A jeho syn Jeff Buckley, který umřel, myslím, v roce 94, a bylo mu 30. To oni to, mě, to měli to... v rodině. No, pak tam uh, třeba Lane Staley z Alice in Chains, hmm. frontman, který se ufetoval až ve 34, ale už k tomu měl náběh taky třeba 10 let před. Jo. Už od 27. No, to, to, dřív. To dřív. Aha. Hmm. Uh, už si říkal, Michael Hutchins. Michael Inexes. Hutchins, byl bylo 37, taky, no. ten se na pásku se v koupel, Na pásku jde, při, při masturbaci. 120. Jo, jo. Stejně jako to David. je teda minimálně verze toho. Uh, jak se jmenuje ten chlap, co dělá ty plavy po žije a má ten festival? To vůbec On vychovával jeho dítě, myslí. ten uh, rokový ten, Bob Geldov. Jo, Bob Geldov, ten, Bob co Geldof. dělal Life Aid původně. Jo, tak ten vychovával potom jeho -čece dítě. Hačece juniora. Jo, uh, uh, ona je to holka, myslím. Tak Hačecovou juniorovou. Hačencovo tak juniorovou. gratulujeme si, je pěkná. Pěkná je. Sice se ti táta oběsel na pásku, když si honil, ale co se dá dělat. Co se dá dělat? A tak ta, touto netradiční smrtí zemřel i David Karadín, který hrál Billa v jo. Kill Bill. Jo, jo. Takže nakonec Bill zabil sám sebe, když škádlil svého malého Billa. <laughs> <laughs> ok. Pak okay, se okay. patří jdeme, ještě jdeme, jdeme, dál. Elvis Presley, když to už je, že jo, 40 v době smrti ve vaně. Uh, nebo někteří... Na záchodě. Na záchodě to bylo. Tady, tady, hele, mě tady, mě tady dva umřel ve vaně, ale Elvis se do toho tady... Ne, ten chcípnul na záchodě. Aha, aha. No, někteří umřeli zase příliš brzo. Třeba Buddy Holly, nebo Sid Vicious ze Sex Pistols. S Buddy Holly spadl letadlo. Jo, jo, umřel. A je umřel. No. A to, je, to, je, fakt. Počítá se to. Cliff Burton z Metaliky, Hillel Slovak z Red Hotu. Ten se taky ufletoval. A nebo Ian Curtis z Joy Division. No, tak on, Cliff, Cliff, nevím, jestli Cliff Burton taky. Yes. Ale půlka z nich jako užívala nějaký drogy minimálně. A nebyl Cliff Burton vůbec tak nějakého bizarního leteckého neštěstí? Teď nevím, jak umřel Cliff Burton teda. Já se taky přiznám, že ne, ale... Si tady jsou nějaký fanoušci metaliky jak mám, nebejte, já to mám, fakt nevím. Mám nějak jako někde zasunutý, že někdo z Metaliky zemřel taky, že s ním spadlo nějaký, nějaký ultralight. No, je to ale možný. asi je, možná je to blbost, za to se každopádně omlouvám, že se tady mystifikuju. ale ty jména, který se... jsme vyjmenovali, tak v podstatě šmahe může říct, že polovina z nich umřela na něco spojeného s drogama. Uh, ano, bohužel. A je to případ i Briana Jonese. Brian byl talentovaný multiinstrumentalista, a ze začátku to fakt byla vůči osobnostech Stounů, akorát velmi záhy ho začaly nějak jako kvalitativně co do kapelnosti převyšovat autorské kapelnosti. duo Richards a Jagger, protože ty na rozdíl od nich uměli i skládat písničky. Brian byl jako, že zahrál téměř cokoliv a nebyl schopný z toho prostě složit jako jednoduchý song, který se bude líbit lidem, na tož k tomu napsat text. Pár, pár jako písniček má, ale prostě nepatří to v té stounovské diskografii úplně jako k velkým klenotům. A byl to teda totální bouřlivák, který užíval víceméně všechno, co užívat šlo, dost možná i něco, co užívat nešlo. Zároveň trpěl brutálníma výkyvama nálad, že ty jeho spoluhráči popisují, že to byl člověk, který byl schopný přijít do zkušebny úplně totálně hodnej, laskavý, všechny objímat. A pak se ani jako nic konkrétního nestalo a začal naopak na všechny řvát, kopat do věcí a odešel, že prostě jako asi jako duševně nebyl úplně, běrovnaný. nebyl úplně mezi nejvyrovnanějšími. A ještě nepředtím, než zemřel, tak proslul snad ještě v té době, oni ho pak dohnali teda samozřejmě, ale v té době proslul víc drogovými a sexuálními skandály, než Richard s Jaggerem dohromady. Což je slušný výkon. Toho rozhodně. Řekněme jako, že to není jen tak. Překalit tvé Mika Jaggera s Keithem Richardsem klobouček. A nemělo to dlouhého trvání. Od kapely odešel, protože se prostě brutálně rozhádali. Koupil si farmu, a zajímavost je, že ta farma, na který pak zemřel, víš, komu patřila předtím, než si ji koupil? Někomu, kdo taky umřel. Někomu, kdo taky umřel a ten někdo, kdo taky umřel, byl uh, Alan Alexander Milne, autor Medvídka Pů. Takže zemřel v baráčku Medvídka Pů. To je taková konspirační teorie. Možná za to může Čína. <laughs> Každopádně, 3. července 1969 učinila uh, jeho tehdejší přítelkyně hrůzný objev, když v bazénu na usedlosti nalezla Jonesovo bezvládné tělo. Sice tvrdí, že ho vytáhla a ještě mu teda nahmatala puls, ale potom doktoři, co tam přijeli, jako tvrdili, že to jako rozhodně není možný, aby tohle to se stalo, že byl spolehlivě mrtvej delší dobu. A pitevní zpráva napsala původně, že příčina smrti byla utonutí, protože měl značné množství vody na plicích a zároveň tam ten lékař napsal, že měl v naprosto katastrofálním stavu játra a srdce jako důsledek nadužívání drog a alkoholu, a že nejspíš jako kdyby se neutopil, takže by stejně jako jeho setrvání na tomto světě už nebylo úplně z nejdelších tak či onak. Každopádně potom tam konspirátorům hraje do karet, že koronér, který dostal tady tuhle zprávu na stůl, to změnil příčnu úmrtí z utonutí na takový, ono to možná zní trošku vtipně, v Británii se to jmenuje Death by misadventure. Mm -hmm. A je to v podstatě jako do češtiny, to nejde moc jako, přeložit jednak jedný, ale je to takový jako nešťastný úmrtí, když děláš něco riskantního, s tím, že se ti může něco stát, a ono se to stane. Což se stalo Brianu Jonesovi, který dělal to nešťastné, že šel do bazénu pod vlivem toho, co zrovna se mu dostalo pod ruku. A co z čert nechtěl, utopil se u toho. Každopádně vyrojili se i konspirace, že měl být zavražděn. A tím, kdo měl zavraždit Briana Jonesa, byl jistý Frank Thorogood, což byl stavbě vedoucí, který tam tak jako pobýval na té farmě taky, s tím, že ji měl přestavovat a rekonstruovat. Zároveň jsou svědectví o tom, že tam byl on a nějaká jeho parta dělníků, který tam v zásadě jako nešáhli ani jako moc na stavbu, spíš tam se tak jako opíjeli, fetovali, plavali v tom bazénu, ale tak jako usedlo strokové hvězdy, co chceš. A každopádně tady Frank se měl nějak nepohodnout s Brianem. Jedna verze tvrdí, že ho Brian měl vyhodit, protože nic nedělal, což by dávalo smysl. Druhá verze tvrdí, že mu měl zaplatit 18 000 liber a Frank mu řekl, že chce ještě 6, protože to udělal víc, což je trošku v rozprostou první, ale my jsme tam nebyli, my jsme jemu toho nesvítili, takže nedokážeme tady asi verifikovat ani jednu z těchto verzí. A tady to, že Frank Thorogood měl zavraždit, Případně uh, ta jeho přítelkyně, která ho našla a dlouhý léta věřila tomu, že ho fakt zavraždil, tak ona sama tvrdila, jako, že ho zabil, ale že to nebyla vražda, že se prostě nějak jako porvali v tom bazéně a omylem u toho tenhle ten zemřel. Ale hmm. co má být podklad pro verzi vraždy Frankem Throgoodem je to, že Frank Throgood to měl na smrtelné posteli přiznat spolupracovníkovi Rolling Stones Tomu Lokovi což to byl takový se... jejich řidič nebo bedňák, něco takového. Uh, on, to, on, to byl v zásadě jako drogový dealer. No tak to bývali většinou na, na, půloviční úvazek taky. On je vtipný, že někde jsem jako čet v nějakém článku bylo napsáno jako, že manager, tak si říkám, <laughs> hele, jako nejsem úplně odborník na stony, ale o manažerovi tohoto ména slyším prvně. Pak tam teda bylo driver, roadie a pak tam bylo prostě jako, ve většině prostě fixer, což hmm. jinými slovy jako člověk, který zařídí všechno, Cokoliv a asi tušíte, co je to všechno. Jsou to drogy. Takže tento uh, Tom Kýlok, to, to měl mu to říct. On s tím jako asi tři roky tak jako chodil, prostě no, řekl mi jako hele, nasral mě, zabil jsem ho. A pak teda, když umíral Tom, tak jako řekl, no, jsem si to vymyslel. No, on to popřel pak, no. Vymyslel jsem si to, chtěl jsem být zajímavý. A každopádně ta uh, vražda nebo úmrtí byly tady několikrát, několikrát byla snaha to znovu odevřít, Dokonce nějaký investigativní žurnalisti prostě si obešli ty lidi, co ještě žili a nějak se kolem toho motali. Vždycky šli na policajty, ať to znova odevřou. A policajti to pokaždý prošetřili a shledali, teda jako, že tam není nic nového, co, by jako, co by jako stálo za to vůbec prošetřovat, nebo že by to nasvědčovalo tomu, že Brian Jones byl zavražděn. Takže je tu nová konspirační teorie, že v tom policie jela taky a že tu vraždu zakryli na schvál, protože ho neměli rádi. No tam je hlavně s policií jiná teorie. Oni totiž podle jedné z těch teorií to nejdřív vyšetřovala samozřejmě místní policie, ta tam byla nejdřív, a ta prý to vyšetřování tak strašně spackala, udělala v něm tolik procesních chyb, že se to nakonec ta státní policie rozhodla zamíst Koberec jako nešťastný umrtí, aby předešla větší ostudě, která by než jo. Jo, vyšla v souvislosti s tím, že by se odkrylo, jak to strašně pokadili. To zní jako poctivá, to jediný, policejní, to zní jako poctivá policejní práce. A, to mi zní uvěřitelně. A tady této konspirace jsem asi jako trošku i na, nahlodán, věřit malinko. Jako mít tam trošku pochybnosti o tom, že to tak možná mohlo být. Jinak, když jsme teda teďka u těch bazénových hrátek, tak mě napadá, když jsi říkal, jak se tam právě v tom bazénu, trošku mi to připomnělo skvělou povídku Čaka Polonika, která se v originále anglickým jmenuje Guts. Tak pokud někdo znáte, tak víte, o čem mluvím, a pokud ne a máte rádi hodně drsný humor, tak si můžete přečíst. Dobře, tak děkujeme za knižní tip Markovi Korejsovi. A přejdeme na dalšího z našich členů klubu 27, kterým je tento sympatický snědý muž v pestrobarevném oblečení, což i ty, kdo to nevidíte, tak podle popisu nejspíš už chápete, že jde o Jimmyho Hendrixe. To je asi legenda, kterou nemusíme představovat. Kytarista taky považován za jednoho z nejlepších kytaristů všech dob. Na čemž je paradoxní, že Jimmy Hendrix byl fenomenální kytarista, navzdory tomu, že neuměl vůbec noty, hrál jenom podle sluchu a navíc ještě byl levák a nebyl schopný si koupit leváckou kytaru, hmm. protože prostě za první nebyl a za druhý byl z poměrně chudý černožský rodiny, tak si prostě vzal tu pravou a hrál, a hrál to tam ty akordy, hrál naopak, což... Prostě genius. Což je docela je to stě, to jako špatný, není to moc, jako, není to moc jako datelný. Takže byl to talent, který proslul, asi si zajistil tu nehynoucí slávu vystoupením na Woodstocku. Ačkoliv teda on už proslul předtím, protože hrál na festivalu v Monterey, ale to, to, asi není tak jako popkulturně jako vžitý. A rok potom, to vystoupil na Woodstocku, tak 18. září 1970 zemřel. Poslední koncert uh, asi pět dní předtím odehrál v Německu. Ten se mu podle všeho těžce nepoved. On se vrátil do Londýna, kde v té době pobýval a v zásadě jedno, odehrál tam nějaký solový vystoupení v nějakém klubíku. A pak už jenom tak jako Kalil nažal, až ho našla ve vaně jeho tehdejší přítelkyně, německá krasloblůřlařka Monika Daneman. Pitevní zpráva, opět tady u Jimmyho Hendrixe, přišla s tím, že se zadusil s vratkami z červeného vína, kterým zapíjel amfetamin a následně i prášky na spaní. Protože nejspíš, Protože nejspíš Jimmy Hendrix sice byl starý praktik, ale furt mu dělal problém pochopit, že když si dáš amfetamin, tak se ti pak jako nechce spenkat pár dní. Tak Ale to co pře přetlouk to. Tak to přetlouk, protože Monice Daneman ukradl její prášky na spaní a vzal si jich devět, což byla 18 osmnáctinásobná doporučená dávka. Jejde. Takže ono by, ono, i kdyby u toho jako nechlastal, nezadozil se s vratkama, tak prostě umře. No jo, no. Tak prostě umře. Hele, on měl obecně rád drogy všeho druhů. LSD. LSD, což chápu, což, což, což můžeme vidět. Jasně, i když si podíváte, ano, nebo se zaposloucháte, tak to asi poznáte. Marihuanu. A s tím červeným vínem je taková zajímavost to červené víno potom figurovalo v obvinění té Moniky danemán, mm -hmm. Kdy naopak jedna z teorií je, že ho, měla že ho zabít ona. Ona sama ho zabila, když on spal, tak ona do něj měla lít to červené víno, což by údajně mělo vysvětlit právě to, že to víno bylo na jeho košili, že bylo v posteli, že prostě bylo vylitý. Ono, ono, bylo takhle, ono, ono když bliješ a nevíš o sobě. Tak to, lít, tak, to tak to lítá všude prostě lítá všude okolo. A plus teda. Vrátím se do svých asi 17, což je zhruba tak věk, kdy jsem začal poslouchat Jimiho Hendrixe a popíjet červené víno. A upřímně, když jsem se poprvé jako poblil po červeném vínu, tak jsem si myslel, že umírám. Jasně, on to červený. Je, on je to červený. A jako v tom tvém opileckém 17-letém mozku to vyhodnotíš, jako, že se něco děje špatně, než ti jako za tři, tři velmi dlouhé vteřiny dojde, jako, kde se stala a chyba. Ale jak kvalitní červený víno si koupíš v 17, to taky máš pocit, že umíráš, to to, když am, to piješ. Ambrosius. <laughs> hradní svíce, nebo smedný ne, to je vlastně pivo. A to je jedno. To je úplně stále stále je to, je, to, je, to, je, to, ze stejného, ze stejného, ze stejného soudku. Takže jak už řekl Marek, první konspirační teorie je, že Jimmy ho měla zabít Monika Daneman a to proto, že už v té době se Hendrix stýkal s novou přítelkyní, modelkou Kirsten Nefer, což tedy motiv žárlivost. On měl vždycky tak pět. Jo. On měl pět k tomu se dostaneme. Mimochodem, to, že tu Moniku obvinili z vraždy, tak to udělala další jeho přítelkyně, mm -hmm. Kathy Etchingham, která ji obvinovala z podílu na smrti Jimmyho Hendrixe. Ne teda přímo z vraždy, ale z toho, že nezavolala dostatečně včas pomoc, že ho tam prostě jako nechala umřít, protože jako, že ho přímo jako neměla mu to lid do krku, ale že viděla, jako, že se tam dáví, tak, tak, tak jako se řekla, host. ha, a máš to, kamaráde. Takže ano, jak říkáš, přítelkyní měl celé mnoho. Jako mnoho. Měl jich přítelkyní po boku. Měl jich přítelkyní po boku hodně. A zajímavost je, že i uh, Monika Danemanová zemřela za poměrně záhadných okolností, Oni teda nejsou záhadní, ona prostě jenom umřela, protože byla stará. No, no ne, ne, tolik, ne, bylo jí asi ne, přes 50. Bylo. Ono to je takhle. A její manžel tvrdil, že mu ta, ta Kathy, že jí vyhrožovala smrtí no, jasně. kvůli tomu s tomu a ona pak teda umřela. Tam šlo o to, že ten, ty soudy nebo sportí Kathy Games s tou Danemanovou setáh do 90. let. To trvalo dlouho. Začátkem 90. let probíhal ten soud ohledně toho zapojení Danemanový do smrti Hendrixe. A potom Danemanová zažalovala tu Ekinghamovou za nadstí utrhačství a tenhle ten soud prohrála. A snad dva nebo tři dny potom, co byl vynesený verdikt, sama zemřela. Za záhadných okolností bylo jí 50 něco. Jo? Tak jasně, mohlo to být nějaký vypětí nervový. Ne mohla prostě umřít. Mohla prostě třeba i umřít, jasně. To, to blbí, ale děje se to. No. Taky nás to čeká. Ale je zvláštní, že to bylo dva nebo tři dny po tom, co vyšel to ten vřesně, jako jsou to ty věci, které jako nechávají prostor pro různé spekulace. A možná si to sníky ty vyřídil. Poslední verze je, že za vraždou Jimmyho Hendrixe údajnou neměla být žádná z jeho zástupu žen, ale měl to být manažer Michael Jeffrey, který tak jednal v rámci pojistného podvodu, protože údajně měl uzavřít pojistnou smlouvu na život Jimmyho Hendrixe ve výši 1,2 milionu liber. Což v dnešních po započtení inflace je 15,3 milionu liber, což je v přepočtu 407 milionů korun a to už chápu. Má to drobný háček a to ten, že Michael Jeffrey si nikdy žádné peníze z žádné pojistky nevybral. Dokonce nikdo ani jako neví, jestli ta pojistka kdy existovala. Ale pokud Lviní. by existovala, tak by to bylo hodně. Pokud by existovala, tak i kdyby ho nezabil, tak by se mu to asi docela hodilo do krámu, Michaelovi. Tak, aby nás diváctvo neobvinilo z genderové nekorektnosti, tak tady rasovou to už máme zmáknutou. Měli jsme tam úplně na začátek jednoho afroameričana, teď máme druhýho, ale máme taky ženu. Jo. A není jí nikdo jiný než Janis Joplin. Na fotce symbolicky se skleničkou něčeho ostřejšího protože to taky měla moc ráda. A taky se jí to stalo osudným. Janis Joplin asi taky myslím, že představovat nemusíme. Bluzová, soulová, fenomenální zpěvačka, která je považovaná asi za takovou jako první rokovou zpěvačku vůbec. Nebo ono to je spíš, že je to první ženská v do té doby jako dost všichni uvádějí jako odvětví. inspiraci. A všichni jako inspiraci, protože to byla fakt jako první, kdo se proslavil fakt mezi mužskými zpěvákama v těch 60. letech. A ta byla pro změnu nalezena mrtvá 4. října 1970 na podlaze v hotelu v LA svým manažerem a zároveň kamarádem Johnem Burnem Cookem. A tam vlastně jako v jejím případě ty konspirace nejsou tak jako záživný jako u těch předchozích. Jediný, co tam bylo, že tam jako co tam trochu nehrálo, že původní zprávy tam psali, že v místnosti, kde byla nalezená, byl sice alkohol, ale nebyly tam žádné drogy. Akorát, že se pak ukázalo, že ten Cook prostě ty drogy vzal a vyhodil, protože prostě nechtěl, aby se v uh, holce, který dělal za první manažera, zároveň byl jí dobrý kamarád, aby se o ní psalo, že se ufetovala, protože není to jako, není to hezký, o mrtvých jen dobře. Tak Já že... jsem si i někde přečet, že tehdy to bylo v celku běžný, že jo, když takhle říkal, někdo nešťastně zemřel, tak aby tam nebylo to stigma, tak se prostě ty věci odklidily. To říkal ten uh, i patolog, který pitval Janice Joplin, Thomas Noguchi, tak ve svých pamětech pak prostě přesně psal, že tohle jste jako věděl, hmm. že to ten kuk i přiznal a že to bylo naprosto běžný, že kohor prostě v LA, hmm. kde se jako scházeli různý jako větší či menší celebrity a někdo to tam prostě se přefetnul, takže to tam nejdřív jako odklidili a že většině prostě těch lidí, kteří sami byli světý, sami byli světý, ale ne tak moc, aby je to zabilo, takže jim jako v tu chvíli nedošlo, že prostě to, že jako zahodějí ty drogy, ještě neznamená, že ten doktor to jako asi nepozná. za 10 minut nepozná. A jako myslel je to dobře, to je to hezký, jako že aspoň jako nesobecky myslíš na kamaráda a na zachování nějaký jeho jako stihodnější, tomátsky, tomátsky, ano. Každopádně ten Thomas Noguči, který pitval Janis Joplin, tak jednoznačně určil jako příčinu smrti předávkování heroinem a zároveň i silnou alkoholovou intoxikaci, která by teda jako asi k zabití nestačila, ale rozhodně tomu nepomohla, řekněme. S tím, že se pak lidi okolo z Joplin shodují na tom, že to měla být nehoda, která spočívala v tom, že dealer dodal silnější matro a ona na to nebyla zvyklá, tak se dala svoji jako běžnou dávku a prostě přepálila to, protože tohle bylo něco silnějšího. O čemž teda mluví v těch pamětech i ten patolog Noguči, který říká, že mu to přijde pravděpodobný, protože ne on, ale jako ostatní patologové po L.A., že tam bylo tenhle z těch předávkování něčem, co očividně bylo silnější, asi 8 během hmm. víkendu, co zemřela Janice Joplin. Takže Taková nějaký kauza z... fetanol. Kauza fetanol a vlastně jediný, a to není ani konspirace, to je spíš takový jako spekulativní zamyšlení, že den předtím, než se teda oddrogovala do nebes, do rokového nebe, tak Janice Joplin se měla sejít se svojí velmi dobrou kamarádkou Peggy Castertovou a se svým snowbencem Stevem Morgenem, nebo Stephem Morganem, A ani jeden nepřišel. Oba dva se z toho nějak vymluvili, že jim do toho něco vlezlo a že taky na ní měl sednout nějaký splín, že prostě snoubenec a nejlepší kamarádka na tebe se jako kašlou, tak hmm. se půjdu svetovat. A bohužel. To bylo moc. Bohužel to bylo moc. Takže to byla asi Jenny Joplin. Joplin, kde to je takový přímočarý. Bohužel, ta se skutečně jenom zdrogovala a umřela a její škoda stejně jako všech ostatních, tady to je myslím takový obecně platný. A další pán na holení Jim je Morrison. Krasavec jménem Jim Morrison. Frontman Doors, zpěvák, básník. Asi jako, kdo to vidí, tak nemusíme dodávat, že i sex symbol. The Lizard King, jeho přezdívka. Je mm -hmm. je, ještěrčí ještěrčí pozor, král. Ještě Ještěrčí, to není náhoda. Tohle to zařadíme do jedné z dalších epizod. A uh, byl to prostě klasický, jako všichni ostatní, člověk, který žil a naplňoval svým životem moto sex, drogy a rock and roll. Zároveň byl taky docela labil mm. a introvert, který nezvládal tu slávu. Tím, když začal, být, když začal být považován za sex symbol, tak začal nezřízeně chlastat a žrát, nechal si narůst fous, aby byl co nejvíc hnusný. A bylo vidět, že to nezvládá, což zakládá i spekulaci na tom, že vlastně není mrtvý. Ale k tomu se dostaneme. Nejdřív. nejdřív ho necháme umřít, než ho teda vzkřísíme. Jim Morrison byl nalezen mrtev opět ve vaně, v bytě v Paříži, kde žil se svojí tehdejší ženou. A jako příčina smrti bylo na základě ohledání určeno srdeční selhání. Říkám schválně ohledání, protože nebyla provedena pitva. Než začneme spekulovat, proč nebyla provedena pitva, tak to utneme tím, protože to podle francouzské legislativy 70. let nebylo potřeba konec. Hmm. Takže prostor pro konspirace víc než dost. Nikdy se neprokázalo, ani nevyvrátilo, že Jim Morrison, že v té jeho smrti hráli roli drogy. Ale prokázalo se, že měl moc rád, stejně jako alkohol. Přesně tak. Jako, nikoho by nepřekvapilo, kdyby jo. A teď už asi teda, když přejdeme na ty konspirace, tak začneme tou nejbizarnější, kterou jsem už nakous. A to je ta, že vlastně vůbec nezemřel a svoji smrt jenom nafingoval. A spolu s tou svojí ženou Pamelou mm -hmm. žijou v Ústraní. Má to drobnou varu na kráse, že sama Pamela tři roky potom, co zemřel, lomeno nezemřel Jim Morrison, zemřela na předávkování. Jak jinak? Takže pokud spolu někde žili v Ústraní, tak to tak taky. si se ufetovala dost tak rychle, se ufetovala i ona a Bůh ví, co to. Je tam taky v, ve hře ta teorie s tím, že to mělo být příliš silný heroin, který ho měl zabít což říká ex přítelkyně dílera, který mu měl ty drogy dodávat, že prejí tak, jako když přišel domů, řekl jako, hele, dal se a byl nějaký divný, z čehož prostě se usoudilo, že se asi jako předávkoval, protože to na něj bylo silnější, než byl zvyklý. Spekuluje se o tom, že i ta Pamela měla, ta jeho žena, že, si měla, že měla, fetovat s ním a že prostě v dobrý víře, když mu začalo být blbě, tak ho dala do vany, jako že prostě ať, ať se tam, si ať si tam odpočine a on se odebral na odpočinek věčný. Hmm. A v roce 2016 se psalo, že Jim Morrison žije ve státě New York pod jménem William Lawyer. Což byl jakýsi pán plus minus odpovídajícího věku. Takže 80. Jaký 77 v té době, který mu byl rámcově podobný akorát se pak ukázalo, že to nebyly jeho fotky, ale že někdo na to nafotoshopoval jakože ze stařenou oblečej. Mě by i tak zajímalo, jak můžeš o někom, kdo umřel v 27, a teď by mu mělo být teda skoro 80, říct, že je rámcově podobný. Když mezi tím... Se může stát vlastně cokoliv. Je 50 let čehokoliv. Je tam jako 50 let cokoliv. A zároveň tam, co ty spekulace přiživilo, a to přiznává třeba Morisnova kamarádka, belgická režisérka Agnes Varda, tu teorii, že žije, přiživili oni, protože oni věděli, že zemřel a volali tam různí reportéři, co s nimi a oni jako tvrdili, že je jenom jako je v nemocnici. A vlastně šest let se těm jak té ženě, tak těm přátelům z že se 6 šest, šest let, to kecám, šest dní, 6 hmm. dní se jim podařilo jako tutlat, že Jim Morrison jako ve skutečnosti jako už tady není, než teda šli s pravdou ven. Což samozřejmě můžou konspirační teoretici vyhodnotit, jako že šest dní měl na dokonalé rozpládování své nové identity, zařazení do programu ochrany světků a nevím co dalšího. Takže a bohužel všechno to končilo tím, že Jim Morrison je mrtvý. Poslední konspirační teorie, kterou jsem našel, že majitel nějakého klubu, kam měl v té paříži Jim Morrison chodit, takže měl zemřít na předávkování v tom klubu na záchodě, kde ho našli mrtvýho, ale nechtěli negativní publicitu pro ten klub, tak ho nechali odstáhnout vyhazovačema do bytu, kde podplatili paní Morrisonovou, aby a to takhle zařídila. To takhle jako zařídila, že je vlastně ve vaně. To mi zní dost uvěřitelně, že ženě dotáhneš mrtvého manžela a říká, dá, on nám umřel v klubu. vás, mohla byste, mohla byste tady, s tím něco udělat? byste ho tady chvíli pohodit a tak za no. dvě, za tři hodinky zavolat. My. My, vám tady dáme 200 liber, třeba Ať to. Zajímavý na tom je, že nechceš negativní publicitu. Podle mě klub, kde by zemřel Jim Morrison, by byl nejnavštěvovanější klub v Paříži. Jasně, je. tak kor dneska třeba na Instagram to vyfotíš. Hele, kdo nám tady umřel? Za Vychodíš tam na tom záchodě, že selfiečko. <laughs> na Morrisona. <laughs> Mori oh. A to taky to není konspirační teorie, to je jenom zajímavost, že hrob Jima Morisna v Paříži na hřbitově Perla 6 patří k nejnavštěvovanějším hrobům. A patřil dokonce k tak nejnavštěvovanějším hrobům, že ho museli oplotit, aby tam lidi nechodili, protože mu tam většině, kromě teda fotek Jima Morisna, asi jako kdyby náš drahý neboštík si nepamatoval, jak vypadal, tak mu tam dávali mnoho variací této fotky, květin, tak mu tam nechávali tež do určité míry vypité a rozpité láhve a plechovky s alkoholem, což není na hřbitově úplně nejvhodnější jeho, Jasně. dekorace. Aspoň tam nenechávali stříkačky, že jo. Zajímavý na tom je, že lidi jako návštěvníci toho hrobu si s tím poradili, protože člověk jako je mrška, která je schopná improvizovat, tak začali nějaký nejbližší strom oblipovat žvejkačka vada paměť Jimma memorisna. Hm. Protože proč ne? Asi taky žvejkal. On mě připomíná zjevem, a nejenom mě, já se s tím setkám často, taková drobná zajímavost. Z dnešních hudebníků, jestli někdo znáte, Joshi Tillemana, který vystupuje pod uměleckým jménem Father John Misty, což je mimochodem skvělá hudba. Tak, můžete to poslechnout. Vypadá trochu jako Jim Morrison s fousama. A tak Jim Morrison ve svém záměrně tlustém období měl také fousy. Tak, tenhle ten není tlustý. Tenhle není tlustý. Takový basker spíš, takový hubenější. Další umělec. Jdem dál. Další člen klubu. Tak, žijeme. Pá, pá, Ještě ne? Zmizní. On, on fakt žije. Nechce odejít. Nechce odejít. A, a přišel Kurt Combine. Kurt Kombajn. Což mimochodem ještě teda jako k faktografii tady uh, příběhu klubu 27. Uh, začalo se o tom, to byl... Kurt Cobain revivaloval tenhle ten klub, protože mm. tam ty všichni lidi zemřeli na přelomu 60. a 70. let, v rozmezí let 69 a 71. A pak dlouho nic. Pak dlouho nic, nebo respektive nikdy jako žádný velký jméno. A najednou to nejlepší, co se mohlo klubu 27 stát, přijalo nového člena v podobě <laughs> kluka ze světlu. A tak on nám on něm náš, něco řekneš ty. O Kurtu Cobainovi, to jsi mě zaskočil teďka, dobře, ale... Co se týče Kurta Cobaina, no tak je to granžová legenda, že jo? Je to v podstatě člen kultovní kapely Nirvana, která je, můžeme říct, synonymem pro granž. A u něj těch teorií, jak to mohlo být, jak to bylo, je úplně nekonečno. A já tady tím právě nechci strávit hodinu, aby to tak zase v nebylo jako pán prstenů. Takže v krátkosti. Nejdřív nám ho zabíj. Dobře, no tak Kurt Cobain zemřel v roce 1994 a zemřel údajně teda tak, že se zabil střelou brokovnicí do hlavy. O tom, co se nastřel heroinem. Takže nechal si to projít hlavou a předtím si to nechal projít ještě žilou. Jo. Problém s tím trošičku je, že se spekuluje o tom, že byl nastřelen možná příliš na to, aby si to pak nechal projít tou hlavou. No. Takže nejčastější teorie konspiračních Takže teoretiků... Ono, už měla on měl asi zase docela tolerance, ne? Jako... no, nejčastější je ta, že právě se uh, nafetoval příliš mnoho na to, aby pak byl schopen nějakým způsobem tu, uh, nějakým způsobem tu zbraň ovládat. Takže přišel někdo třetí. Druhý. Nebo druhý stačí. Jo, stačí třeba jeho žena, což je jeden z hlavních podezřelých u těch konspiračních teoretiků. Pani jeho manželka Courtney. Courtney Love, což je frontman kapely Hole, což je To možná není frontman, pokud, pokud, pokud není nějaká… – Což je asi nejvýznamnější tranchová. roková lomeno grungeová kapela 90. let, která taky stojí za zmínku. Je tak jako... A, a ten oni je, měli takový ten vztah, zvláštní ten vztah. – Ten jejich vztah byl asi podle mě dost daný tím, že to opět byl vztah dvou na drogách závislých labilních lidí. – Kurt Cobain stejně jako všichni ostatní členové klubu 27 měl deprese a byl závislý na drogách a na alkoholu. – To je skvělá a... kombinace. <laughs> A byl už předtím sebevražedný nějakou dobu. A zemřel teda v dubnu 94, kdy 5. dubna konkrétně. Takže našli nešli ho v Stíži, těch koncert v Česku. No, to musím podotknout, protože zlupu. jedna moje známá tak říkala, že dostala k tehdejším svým nějakým asi 14. nebo kolekátem narozeninám, že dostala lístek na Nervánu, strašně se tam těšila, že v té době to hrozně žrala a Kurtý do toho hodil vidlet tím, že umřel. Tam je, jak to teda probíhalo. On údajně měl jít do garáže, měl se nastřelit a potom se měl zastřelit. Problém je v tom... Měl tam mít nějakou krabičku od ve kterých měl nádobíčko? Ano, problém je v tom, že to nádobíčko přesně v té krabičce od o který mluvíš, měl jakoby zabalit a uklidit. To je zký. Měl s tím manipulovat. Což právě vnáší pochybnosti do toho, do toho, jaká byla ta dávka toho heroinu, protože pokud by byla příliš silná, tak by to stěží zvládlo uklidit. Nejsem teda expert na heroin, ale tak Taky říká jako se to. Ne, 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 nemám úplně jako ale myslím ale si, že tam spíš se tak jako válíš na zemi a Se má nějakou zkušenost, mám a dovedu si představit, že pokud seš jako mimo svoje tělo a vnímání, tak nemůmíš úplně nastavit tu zbraň tak, aby si se zabil. Jo. Pln pln... jako zastřelit se brokovnicí, která je docela dlouhá, tak není asi jako... Nepatří mezi nejjednodušší úkony, ne? Tak. Potom Jeden zásadní problém, který je u všech těch teorií, ono se oficiálně a podotýkám oficiálně neví, kolik toho heroinu v těle měl. Říká se, že hladina morfinu v krvi, která u něj byla 1,52 mg na litr, ale pozor, jsou neoficiální data, který vynesl někdo bokem, tak znamená přibližně 225 až 240 mg heroinu. To je, mnoho, což je, to je mnohem více. Což je dávka, která je pro zkušeného rakomana prý běžná, relativně. Takže jakoby hmm. mohl, by to, mohl by to zvládnout. Někde zase říkají, že měl v krvi 70 násobek běžné dávky. To už je hodně. Jo, takže máš tyhle ty dvě varianty. Buď to, by, bylo, bylo buď to bylo hodně pro normálního člověka, ale OK pro zkušenýho feťáka, anebo to bylo hodně pro jakýkoliv organismus na téhle planetě. A paneče. stylový by bylo, kdyby měl 27 násobek. <laughs> to, jo. to by jenom potvrdilo, <laughs> že tam v tom klubu chtěl skutečně bejt a byl tam dobrovolně. Vlastně celá ta debata o, o té jeho smrti se točí okolo té dávky drog a o tom, jestli ta dávka teda byla malá nebo velká, jaká vlastně byla, o tom byl natočený dokument Soaked in Bleach, kde uh, otevírají nějaké další pochybnosti ohledně té oficiální verze. Například, že nábojnice, která se našla na místě, měla držet na špatné straně těla, že nebylo fyzicky fyzicky že Nevyletěla z té zbraně tam, kde by měla. Ano, ano. Že, že, ho teda musel zastřelit někdo jiný. Další podezřelá věc, která Moment. se... Moment. Ano. To jako když se zastřeluješ sám, tak ta zbraň jako je stranově, ale stejná. Jako když na tebe, kdybych na tebe mířil já, a vyhazovalo to napravo a ty bys si to vzal, tak to taky vyhazuje napravo, ne? To se musíš na ten dokument, to já přesně nevím. Prostě tam tvrdí, že to bylo na špatné straně těla. Že to nemohl udělat on. Dobře. Další pochybnost je, že on zveřejnil, nebo zveřejnil, on napsal dopis na rozloučenou. To je takový podivný. Je podivný, protože poslední čtyři řádky toho dopisu údajně neměl napsat on. Ale poslední ano, ale Courtney je jeho manželka a ty čtyři řádky se týkají tam, myslím, píše něco jako miluju tě, Courtney, miluju vás, jako tam píše jméno tý Francis, že jo. O, tý dcery. Tý dcery. A něco takového, jako, že postarej se o Francis, udělej to kvůli ní uh, a zakončuje to nějak jako miluju tě nebo něco takového. A to jsou ty řádky, které tam údajně měla dopsat snad ona, jestli to chápu správně. No. Takže taky zvláštnost, že by měl jako zvládnout napsat ten dopis a uklidit to nádobíčko a pak se zastřelit, pokud teda si dal tak extrémní dávku, která ho měla zabít. Těžko říct, no. Nicméně bývalý manažer Nidvány Denny Goldberg odmítl ty spekulace, říká, nebo suše prohlásil, zabil se. Jo. Většinu těch spekulací rámo nějaká nenávist k osobě T který to teda fanoušci Nirvány... Ona to byla taková jako grungeová jako Ono, no. Rozhodně, a ona měla dost divoký život i po jeho smrti, což možná není úplně překvapivý. A já mám takovou teorii, že Kurta Kobejna mohl zabít bubeník Nirvány Dave Grohl, aby pak mohl zabít aby Foo Foo Mohl hrát na kytaru, protože ho nebavilo hrát, hrát na, na bicí. bicí tak hrál na kytaru, no a potom, když ho přesto bavit hrál na kytaru, tak umřel Taylor Hawkins z Foo Fighters, F. aby zase mohl hrát na bicí. Je to možný. Těžko říct. A Dave Grohl hrál Ďábla ve filmu Tenacious D a Trstátko osudu. Takže... Takže... ano. A mimochodem, ten kytarista z Foo Fighters se strašně podobný tomu Bubeníkovi z Je to tak. Dejte si na to pozor. Dáme dalšího? Máš ještě něco ke Kurtovi? Já ke Kurtovi už nemám nic. Uh, jenom, jenom, že smr abych, smrděl jako teen spirit. Abych teda nějak kvalitně uzavřel Kurta Kombejna, tak trošku se divím, že nepřežil ten průstřel hlavy Brokovicí, když podle ohledání měl na nohách boty. Což je takový inside jo. joke pro lidi, kteří navštěvovali webovku Roman. Rozlobení muži, ano, Roman, Roman, anebo Návrat do reality. Přesně, jako generace raných 20. let a uh, tenhle z těch videí mrtvých lidí, tak tam bylo přesně jako takový, jako nemá boty, nepřežil. Tak asi tak, no. Tak Kurt Cobain boty měl, nepomohlo mu to. Uh, Kurta jsme takhle trošku odbili, protože mě ani tolik nezajímá. jeho hudba, tak... nevím jak tebe. A jako jo, ale nikdy jsem to moc neprožíval, no, no tak jako... Bo, jako... Takže tak. Je možný, že tomu taky jako ono... Uh, u všech těch lidí, a to je, nemusíš se ani jako zabít, začít, když umřeš, tak ono v té hudbě platí, jako že ta smrt prodává. Jo, jo. A vlastně u všech těch celebrit, co zemřou, tak potom ty prodeje jsou to tak jsou jako ty Jako... Přesně, to bylo u Prince, když umřel, tak hitnul nějaký rekordní čísla. Jo. To samý George Michael, tuším. Hmm. Všichni, Karel Gott. Michael Jackson, že jo, no jasně. Takže Teďka běhají skvělý skémy s Michaelem Jacksonem, že ti někde napíše do zprávy, že potřebuje 500 dolarů, aby nahrál novou, novou desku. -hi. hi. hi, hi. <laughs> tak, a tohle, i, tohle není Michael Jackson. Tohle není Michael Jackson, tohle je Amy Winehouse. A uh, o té teda také v trošku kratším režimu. Amy Winehouse je teda Solová a jazzová zpěvačka z Velké Británie. Z Velké Británie, která se do klubu 27 zařadila relativně nedávno. 2.11. Relativně nedávno, tuším, 2.11. Je to tak, jo? Dobrý. Já myslím. A její největší hit nebo jeden z největších hitů se příznačně jmenoval Rehab, což hmm. odkazuje na protialkoholní léčebnu. A ta písnička, tuším, je o tom, že, že ji nějak manažer nebo jde přihlásil na odvykačku a, a ona, ona tam, tam nechtěla. nechtěla. Hmm. Což možná kdyby, tam šla. možná, kdyby tam šla, neměla by hit, ale měla by delší kariéru. Prej v tom hráli nějakou roli drogy v její smrti, ale když se na ní podíváte nebo když si najdete fotky, obecně ona byla dost zdubená, a zejména v těch posledních letech. Mm, a mali, byla hrozně ona, malička. Jako, jo, jo, ona, mě totiž ona má v Kemdnu má sochu, nevím, jestli jsi tam někdy byl. Ne. Já, já, jsem to jako šel a si říkám, tjde, to zase tak jako nemohli udělat ani pořádně, tak midži, to je právě nějaký midget, ona v obradu, ona měla asi 150 cm. spousta taj... muzikantů jsou midgeti, třeba no, John Bon Jovi a Kimi Jo, a ona, ona, byla fakt, jako, že, že, jako, že mě ta socha byla prostě někam sem, takže jsem si říkal, to mohli trochu přidat na materiál, ale ono je to životní velikosti, protože životní hmm. velikost nebyla dvakrát velká. Tak Amy Winehouse bojovala s bulími totiž. Ona měla poruchu přímo potravy, hmm. což je samozřejmě strašné problémy pro zdraví. Kor, když třeba jako ono se to nezdá, ale ono i to, že jsi zpěvák, je poměrně fyzicky náročný. Ono odspívat ten koncert... Není sranda. Já, já, já jsem to jako nikdy nespíval, jsem jenom hrál na basketaru, a to ještě blbě, ale i tak jako ta hodina na tom pódiu jako docela jako ti, dá. Takže můžeme říct, že u ní se snoubily teda psychický a fyzický problémy. Samozřejmě nějaká konzumace návykových látek určitě taky proběhla. Ono se spekuluje, že jí zabili drogy, ale po několika letech od její smrti promluvil její bratr a ten řekl, že jí v podstatě zabila ta bulimia, se kterou bojovala dlouhé roky. A já tady mám jeho citaci z Observeru, který mu poskytl rozhovor. Ona, on řekl, Nakonec by i tak zemřela, vzhledem k tomu, jakou cestou šla, ale to, co jí skutečně zabilo, byla bulimie. Což v překladu doličtiny znamená, že pravděpodobně ty návykové látky a ten její nevázaný životní styl, kdy málo spíš a taká hodně je, se věnuješ té zábavě, je chlili, no. tě prostě zabije časem. Ale u ní to teda bylo asi tohle. Ještě konspirační teorie. Amy Winehouse zemřela ve stejný den, jako když na Utoje řádil Anders Breivik. <laughs> a teď co s tím? Teď zkus najít nějaký oslý most na to. Já jsem na to našel jenom nevhodný vtip, který se asi nehodí do vysílání. Dobře, tak mi ho řekneš potom. Já si na to vzpomenu. Tak jdeme dál k další oběti členové klubu 27. Dobře, máme tam, máme, tam, ještě jednu oběť, kterou jsi na mě vyprosil. Jo, jo. Mám tam jednu. Jo, jo Tady je můj oblíbenec. <laughs> jsem to hoch. Ho, kterého možná neznáte, ale stojí to, abyste ho poznali. A je to člen klubu 27, který se do něj připojil v 90. letech. V 90. letech jich zase tolik těch nových nebylo. I když byste se podívali mezi ty méně slavní jména, tak asi nenajdete nikoho. Byl tam Kurt. To stačí. Pardon, jasně, kromě Kurta. je to Richie Edwards, což je nebo byl, a to právě nevíme, to je na tomto zajímavé, jestli je nebo byl kytarista, a zejména taky skladatel a textař kapely Manic Street Preachers, jedný z mých nejoblíbenějších kapel. A Manic Street Preachers mimochodem jsou tvrdí komunisti. A ona, a hodně, tom jsem... ona, ona o, najít mezi kapelama někoho, kdo by aspoň trochu nebyl komunista, je docela jako jo, ale oni jsou fakt extrém. A to je, kdybych měl jmenovat komunistu, který ho mám rád, což lze fyzicky, tak by to byli oni, anebo Jirka Dolejš teda. Ale oni víc, rozhodně. Ale má zajímavější účes. To taky. Ale oni opravdu, jako, i když jsou komunisti, skvělá hudba. A Richie Edwards, on byl úplně jiný než ty uh, členové klubu 27 60. let, protože oni měli dobře, měli rádi drogy stejně jako on, ale jinak byli jiní. On byl silný introvert, měl sklony k sebe poškozování, trpěl poruchou příjmu potravy, takže něco jako to je A ten jeho příběh podle mě stojí za zmínku ze dvou důvodů. Za prvý, protože byl jiný a za druhý, protože se neví, jestli umřel. Jak se jo. mu to stalo? Byl to skvělý skladatel a textář. Když se člověk zaposlouchá do těch textů, písniček, tak mají nevýdanou hloubku na to, když si uvědomíte, že jemu, když ty písničky psal, bylo něco mezi 20 a 25. To jsou Uf. fakt jako v podstatě filozofické texty, on i na filozofii tam často odkazuje. Hrál na kytaru, ale nebyl moc dobrý kytarista čem je podobnej dost Sidu Vishusovi ze Sex Pistols, který hrál na baskytaru. A nebyl, moc dobrý, a nebyl prostě. moc dobrý basák. Tím je podobnej mě, protože já jsem taky hrál na baskytaru, nebyl jsem moc no dobrý, dobrý basák. <laughs> Ale ty ještě žiješ a nezmizel si. Dokonce jsem o pět let přežil klub 27. Mm. Takže už na to se vykašli. Každopádně uh, Richie Edwards, oni to, uh, on o sobě dobře věděl, že není dobrý kytarista, věděli to i ostatní členové té kapely, takže uh, jeho kytara bývala během koncertů schválně slumená často. Tady je ta podobnost Sira se Sex On neuměl hrát na nástroj, ale dobře u toho vypadal. Nicméně pro tu kapelu byl stěžení v tom, že skládal. Mm. Jo. Čtyři roky před svým zmizením, když začínali menici být trochu mainstreamový, tak během rozhovoru pro hudební časopis Enemy si vyřezal do, do, ruky žiletkou nápis For Real, když se ho zeptal, to byl nějaký prostě rychlej rozhovor někde v klubu a on se zeptal ten novinář na to, jestli jako nemají obavu, že ta jejich hudba vyzní trochu fejkově a jestli jsou for real, tak on vytáhl žiletku a vřel si to před ním do předloktí. Což potom měli i na kavru desky. No, ale jako oddanej myšlence. Oddané myšlence v 18 díky tomu se dostali do nějakého opravdu širokého povědomí veřejnosti. A navzdory úspěchu kapely od roku 92 zhruba můžeme datovat úspěch kapely, tak Richie trpěl depresem depresema, sebe poškozoval se, přibyla mu k tomu závislost na alkoholu, aby toho měl málo a teda ta přetrvávající porucha příjmu potravy, mu byl hrozně hubený. No tak aspoň neměl poruchu příjmu alkoholu. To rozhodně ne, to bylo podle mě to jediné, co přijímal, kromě drog. A v roce 94 menici nahráli své třetí album The Holy Bible, který mělo skvělé písničky plné hlubokých textů, teda alespoň podle mě. A Richie Edwards to skládal v období těžkých depresí, anorexie a závislosti na alkoholu. Problém byl v tom, že skvělý to album bylo podle mě, ale ty hluboký texty nikoho moc nezajímalo a album byl komerční propadák. Což Richieho stavu moc nepomohlo, protože ještě od uh, lidí z labelů se přidala kritika, že podívejte, ty dvě alba byly super, a teď Jak to vaše tohle jako divný, třetí no. se neprodává, co, co to tady je, na to se vykašlete, pojďte napsat něco pěkného, modernějšího, něco jako radio-friendly, co ty lidi bude zajímat. No. Což údajně mělo nějakým způsobem proběhnout i diskuze mezi labelem a tou kapelou, Jejíž frontman James Dean Bradfield a Richie byli takový hlavní tahouní té kapely. A nějakým způsobem ten Richie s tím posledně měl souhlasit, že jako teda příští album by mohlo být víc radio friendly. Oni začínají přelomu 94-95 nahrávat materiál pro další desku, který už se měl teda vydat tou cestou, té poslechovosti. Richie si předtím dal nějakou pauzu, aby teda ty své deprese, aby jim ulevil. No a potom měli začít promo. Začátkem roku 1995. 1. února to měli vykopnout tím, že by odjeli na promoturné do Spojených států. Jenom James D. Bradfield a Richie Edwards. Mm -hmm. A den předtím byli ubytovaní v londýnském hotelu Embassy. Mimochodem, důležitá, důležitý bod v celé té věci je, že to je nejslavnější velšská kapela. Oni se nikdy nepovažovali jako za Angličany, oni jsou velšani, Je to jeden z největších exportů Walesu v podstatě. Byli na to vždycky hrdý, na to v písničkách. Je to tam tím protkaný. Takže přijeli do Londýna do hotelu Embassy a čekali, že následující den 1. února 1995 se do letadla, od, do letadla směr Spojený státy. Ráno ten James Dean Bradfield čekal na Richieho teda v lobby toho hotelu, Richie ale přišel. Richie se neukázal. Kde byl? James ho šel hledat, nicméně nějak se nedařilo, přiměl hotelový personál, aby otevřel pokoj v pokoji Ričí nebyl, v pokoji byly jenom nějaký e, dárkový krabice, vana napuštěná vodou a ta vana je takový jako symbol u těch členů tohohle klubu. Oblivuje se nám tam dneska nějak jako... A byl tam vzkaz sport. s prostým nápisem Miluji tě, který byl adresovaný Richieho bývalé přítelkyni Joe. No a teď co s tím? Máš tam člověka, o kterém všichni vědí, že má deprese, chová se často nepředvídatelně. A jako nabízí se, že se šel zabít xkrát v minulosti už zmizel a nedal o sobě vědět, prostě pak se objevil třeba po 14 dnech. Takže to, že zmizí takhle jako najednou, připíšeš tomu, že měl nějakou úzkost z toho, že měli do té Ameriky, prostě se na to vykašlal. Takže děláš to halo, ale ne zas takový, protože si řekneš, že hele, už se to, po prvý. to stalo. Vždycky se vrátil. Nicméně po 24 hodinách jeho manažer Martin Hall zavolal policii a podal hlášení pro pohřešování. Co kdyby? Ričí se prý, a to je důležitý, z toho hotelu checkoutoval kolem 7 hodiny ráno. A vzal Teže si sebou... Předtím, než tam šel ten druhý. přesně předtím to mělo být. Vzal si sebou peněženku, klíčky od auta, nějaký prozak a pas. Poté měl odjet, a teďka je verze, která přetrvávala asi 20 let. Poté měl odjet do svého bytu v Cardiffu ve Walesu, kde zanechal ten prozak a pas. A od té doby od něm nikdo z jeho kontaktu rodiny ani přátel neslyšel. Během dvou týdnů před svým zmizením vybíral ze své bankovní účtu 200 liber každý den, takže celkem 2800 liber. A o dva týdny později, po tom zmizení, našli Richieho auto nalezené zaparkované poblíž Severn Bridge v jeho východní Walesu. To je most, který spojuje vlastně Angli hmm. eh, Anglii s Walesem. A ten most je známý, protože se na něm často odehrájí sebevraždy. To most sebevrahu, no. Tak. To auto mělo vybitou baterii. Vypadalo to, že v tom autě Richie nějakou dobu přebýval. Byl v něm hrozný bordel, smrdělo. A Richie tam ale nikde nebyl k nalezení. Z vody ani z okolí mostu nevyzvedli žádný tělo, ani nic, co by napovídalo tomu, že, že skočil. Takže jako předpokládalo se, že asi skočil, ale nemohli to s jistotou říct. Ještě předtím, než se veřejnost dozvěděla, že je Richie nezvěstný, protože veřejnost to nějakou dobu nevěděla, tak už několik lidí hlásilo, že ho někde potkalo. Jeden fanoušek tvrdil, že 5. února ho potkal na autobusovém nádraží. 7. února taxikář řekl, Jeho že ves. vezl záhadného mladíka z Newportu do Blackwoodu, což je malinký městečko ve Velsu, kde se Richie narodil. Mladík prej taxikáře měl požádat, aby se vyhnul hlavním silničním tahům, což taxikáři utkylo v paměti a proto právě si hmm. celý ten jako to setkání vybavoval. V průběhu let, let ho viděli na spoustě míst Richieho údajně, Liverpool, New York, ale zejména v Indii, Goa a tam hodně často. Tam se lítá holit, ne? Zajímavý. A na technoparty. A nebo tam hledáš klid, což je taky, že jo, je to takový prostě a obecně i. Říkám, jezdí se tam holit. No, dobře. Takže je to takový plausible, je to uvěřitelný, že možná, jo. Podle policejní teorie si Richie vzal život na mostě někdy mezi 1. a 17. únorem, protože mezi tím prostě mají jenom black noise, nevědí, co se vlastně reálně stalo. Ono i ty výběry z té karty, jako Bůh ví, to dělal on. Ty výběry dělal před tím no, tak to Takže bylo to bylo se ví, že dělal on. Jo. Nebo předpokládá se. Další teorií je, že Richie své zmizení znescenoval, aby unikl stresu ze slávy, což souvisí zejména s tou Indií. Už od mládí byl fascinovaný zmizeníma, což je potvrzeno. Říká se, že členové jeho rodiny se v minulosti ztratili nebo se sami izolovali od rodiny a od přátel. Jeho osobní věci, včetně knih a zápisníků, který si vedl, často mluvili nebo se věnovali tématu zmizení života v ústraní. Já teď jenom, že se to tady pohlo, tak to není, že s námi Richie komunikuje. Já jsem do to, jen, to, to jenom milem kopnul, to se vám omlouvám. A vyšla dokonce kniha, která se jmenuje Withdrawn Traces, dvojitečka Searching for the Truth about Richie Manick, kde je teorie, že Richie se přestěhoval do kibuců v Izraeli. <laughs> to. Kam se, pokud vím, přestěhoval ten SSMák, ne? Z osmdesátých let. Československá který strašně divný jméno měl. Pomož mi, v 80. letech hrozně divný jméno. Dneska je má asi 60 a mé tam nádobí. Vasil Mohorita? Jo, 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 Mohorita. Jo. A on se nepřestěhoval do kibucu, on byl akorát u, u z toho, u takových těch dobrovolníků. Jo, hm. tak nic. Ale je, je, jako bejvá často v Izraeli, ale nepřestěhoval ne, ne se do kibucu. On umýval nádobí někde v Londýně, že byl jako po revoluci, jo. že prostě zdrhnul. Děl, dělnický profese, nějaké uklízeče a teď tak jako pendluje mezi Prahou a Izraelem. A tady kde... schořila teda moje teorie, že Vasil Mohorita by mohl znát Richarda Edwardsa. A jako mohl tak, by. Tak nic, no. Zase, když jsi Vasil Mohorita. Tak znáš leckoho. Takhle, mimochodem, když už jsme o té konspirací, najdi si web Vasila Mohority, protože to on je... má web? On má web, kde všechno souvisí se vším. Samozřejmě. A úplně tam jako říká, jak byl jenom součástí prostě plánu naopak na svržení komunismu. A všechno to do sebe zapadá. Rozkála zevnitř. Všechno to do sebe jo. zapadá stylem že prostě, že a teď jsme byli v tomhle městě, který má sedm písmen a jméno toho amerického generála má taky sedm písmen, takže to bylo řízený z Ameriky. Takže i geometrie zná. Jo. Super. Jako to je skoro taky materiál, to by vydalo na celou epizodu, akorát jako tam, tam, tam je blbý jakože... Koho by zajímala epizoda o Vasilu Mohoritovi? Náhodou, jako to je konspirační gigant. <laughs> gigant rozhodně, asi nějaký fotky. Je, je velký. No. No. Nicméně zpátky k rýtšímu, ten moc velký nebyl, ten vážil asi 50 kg. Když měl, když měl poruchu příjmu potravy, tak u toho, u toho se jako blbě tloustne. Přesně tak. Uh... To vyšetřování, které prováděla policie ohledně jeho zmizení, se setkalo s těžkou kritikou. A třeba spisovatel Simon Price ve své knize Everything About Manic Street Preachers z roku 1999 uvádí, že okolnosti vyšetřování, cituji, zdaleka nebyly uspokojivé. Což je taková jako typicky britská citace: Když se něco hodně pokazí, tak, tak řekne, Zdaleka není, uspokojivé. zdaleka nebylo uspokojivé. Uh, tvrdí, a podle mě oprávněně, že policie nevzala dostatečně v úvahu Edwardsův duševní stav. Že on prostě hmm. jako byl trochu dost nešugé. Hmm. Edwardsová rodina v tom hraje velkou roli, protože ona od prvního momentu nevěřila, že její syn je mrtvý. Oni si mysleli, že někam zmizel. V roce 2008 nicméně, byl úředně prohlášen za mrtvého, v říjnu bylo vydáno dědické rozhodnutí. V listopadu tuším byl prohlášen za mrtvého. Někdo zdědil kytaru. Půl, miliar, půl milionu liber, což bylo jeho dědictví, pak snížený nějaký závazky Přešlo teda na rodinu. Takže zdědili půl milionu liber, kytaru Kytary a pas a Prozak. Něco takového. Ten prozak už byl prošlej stejně. A tak na památku. No a v tom certifikátu o smrti bylo uvedeno, že zemřel 1. února 1995, nebo později. Mluvčí policie potom uvedla, že i když si na toho Edwardce ponechali otevřený spis pohřešovaný osoby, co kde by náhodou, tak a to Ale se omlouvám. Komunikuje s náma zas. <laughs> Prohlášení koronera nyní znamená, že případ je uzavřen, tedy od roku 2008 dál. No, jenomže někdy asi v roce 2019 se zjistilo, že v tom případu udělali naprosto neuvěřitelnou botu ty policajti. Když jsem na začátku mluvil o tom, že eh, on se čekoval z toho hotelu v 7 ráno, hmm. tak eh, celou dobu, asi 20 let, se operoval s tím, že lístek z toho mostu Severn, který přejel, to lístek z tamní mítní brány, měl být ve 2.55 p.m. neboli odpoledne. 14.55. To znamená, že by z Londýna mu to trvalo, tam se něco třeba zařídil, o 7 hodin později se měl objevit na mostě Severn a přejet směrem do Walesu. Jenomže ten lístek byl z 2.55 ráno. A fascinující, jak to zjistili. On se totiž o to někdo začal zajímat jen tak a zeptal se té společnosti, která na tom mostě provozuje to mýto. A ten lístek je jako známý, takže on prostě tam zašel jako s tím lístkem a řekl, kdy to bylo vydaný, A oni mu ráno. úplně jako normálně řekli ráno. A pravděpodobně tu ta policie asi tohleto neskoumala, protože kdyby to zkoumala, tak by na to přišla. Ne. Takže policie operovala s tím, že to bylo 2:55 odpoledne, celou dobu to bylo 2:55 ráno, což staví na hlavu to, že on by se nejdřív čekal z hotelu a pak by odjel do Walesu. Takže vchází do té hry teorie, že mu někdo musel druhý pomoct. Protože jak jinak vysvětlit, že ve 95 čtyři hodiny předtím, než měl odejít z hotelu. Tak přejdu moc most Anglie do Walesu, ale pak se čekal tu v Londýně o 4 hodiny později. Je to zvláštní, že? To, to, to je zvláštní. Problém je, nesedí. že jakoby je to takový den slepá ulička, protože nevíme, co se přesně stalo. Ono nás to spíš vrátilo do absolutní mlhy. Víme, víme ještě méně, víme, než jsme předtím. Takže teďka se řeší, co s tím? Problém je, že ta jeho rodina, která se. Která se strašně dlouho zajímala o jeho osud, tak už v podstatě zní na živu dneska jenom jeho sestra Rachel. Ta se pořád snaží dopátrat toho, co se stalo, ale už to trochu zvládne. v ideálním případě ještě on. A nebo i on. On se nesnaží, že jo, jemu to asi vyhovuje, pokud je na živu. A Jsi ona v roce, v roce 2020 řekla, cituji: Nikdy se nedozvím, co se stalo. Je to věčné. Je to spíše věčná ztráta, než ztráta, při níž, pro, při níž truchlíte. Jak se mi zmínila, oba mý rodiče jsou nyní mrtví. Zbývám jen já. No, a já to uzavřu takovou zajímavostí, která možná vrhá světlo na to, jak se k tomu staví zbylí členové té kapely. Když chodíte na koncerty Meniků, tak oni na to pódium neustále staví jeden mikrofon, který je prázdný. To je přesně pro něj, kdyby náhodou se vrátil. A říká se, že od té doby, co zmizel, tak mu pořád posílají na účet čtvrtinu honorářů za výdělky, za písničky a tak. Kdyby se znovu objevil, protože původně v té kapele byli čtyři a oni vlastně tu jeho roli kytaristy nikdy nenahradili. Takže dneska hrajou ve složení zpěvák, kytarista v jedné osobě, basák a bubeník. Hmm. Tak. tak tím bychom to uzavřeli. Nevíme kde. Tak jo, Ale dvakrát dva dva s náma komunikoval, nejdřív v televizi a pak v Red Bullu. Takže možná není někde ve Walesu, ani v Londýně, ale možná je v Praze. Možná je v Praze. Uh, já se bojím zeptat, kolik to mělo, protože to rozhodně nemělo plánovaných 20 minut. 30 jsme plánovali, ale to taky nemělo. Ondro, kolik to mělo minut? Hodinu 16. Hodinu 16, <laughs> Ta prdala, tak, tak, zase, tak zase nic, dáme, a pánové. Nepovedlo se. To, tohle už tam doufám ne, nedáme, já už mluvím si prostě. Tam, tohle se tam ještě zaslouží být. No, tak jsme tady zase byli o hodinu díl, než jsme tady chtěli být, ale pak jsou tady lidi, kteří tady byli kratší dobu, než tady možná chtěli být. A ty no. zabrali celou dnešní epizodu a bylo jich docela hodně, takže se není třeba udivit. Každopádně říkali jsme si s Markem, že ohledně hudby je těch konspiračních teorií a záhad mnohem, mnohem víc, než co se točí kolem klubu 27. Takže si jednou začas tam mezi ty klasické konspirační teorie hodíme zase nějaký hudební speciálek a já jsem si na to dneska oblík tričko se svou oblíbenou metalovou kapelou Mayhem. Takže Varg Vikernes. A myslím, že se tam tady tenhle ten příběh z Norska, který je úplně maximálním způsobem, jak to jenom jde bizarní, že se tam taky možná objeví. Že s tím zažehneme nějakou novou epizodu. Zažehneme tím novou epizodu, no. Tak teda Marku, já ti děkuji za krásnou hodinu a 20 minut s tebou strávených. To taky díky Honzo. Děkujeme všem posluchačům, posluchačkám, divákům, divačkám, náhodným kolemdoucím a náhodným kolemdoukyním. – A teď je čas tuhle epizodu pohřbít. – A teď pohřbít. je čas tuhle epizodu pohřbít v čase, bohužel ne hodina a 27 minut, ale o něco méně tak můžete ještě si chvíli poslouchat ticho třeba na sklidněnou a na konspirovanou. – Pa. – Pa.